Čau, vítejte u mýho úvodního videa k tomuhle kanálu, který se jmenuje History Love Man. Rozhodl jsem se ho založit, protože podle vašich ohlasů se vám na mým starým kanále Mater Game 14 nelíbily ty historické videa. Takže jsem se rozhodl založit historický kanál, na který budu dávat vlastně všechny tyhle ty videa z bojových ukázek, z her bojových, vlogy, které se budou týkat historie. Zároveň se tady ještě objeví i starý videa právě z kanálu Mater Game 14, kde mám ty bojové ukázky, tak je dám do seznamu videí asi pod názvem Bojové ukázky ze starého kanálu. No, doufám, že se mi tady bude dařit víc než na Mater Game 14, kde to zatím poslední videa vůbec nemají úspěch. No a já bych řekl, že tohle to bylo tak pro úvod všechno a u dalších videí zase někdy naschle.